Prostě takhle. Jednou mi volala moje kamarádka a zdomovili jsme se, že se půjdeme uh, koupat do bazénu, půjdeme plavat do hotelu. Hmm. A jednoho, a ona, já jsem do toho telefonu říkala, vemu si ty svoje starý jednodílné plavky. A slyšel mě právě můj vnuk a úplně vytřeštil oči a říkal jednodílný? proboha a který díl si nechá?